Jako další se přesouváme k DU, tentokrát z Falko Vyškov. Jsme mohli vidět výměnu, neboli přehoz a těžké výhozy s úchopem, což se vlastně teďka hodnotí v práci s náčiním. Je potřeba, už se jenom netřepe z částí, ale jak vidíte, vyhazuje se, dělají se pod tím podmetenky, přehazují se různě, mění se ty barvy. Holky potřebují furt s tou částí něco dělat. Musíme vidět zajímavou spolupráci, kdy se vlastně proplítali soutěžící mezi sebou. Krásně provedené duo.